To je svině. Ale jede. No jede, no. Hází kolečka normálně, no. Ten vejfu. A jo, ale fakt. Občas, vidíš, že to úplně vylítne. Napravo. Tadle. Ale vůbec je to rozjíždí. Já díky. Zkus to nahoru. Maličko. To. A zkus ještě. No. Teď. Tak teď už tam je dvojka zase.